Jmenuji se Naomi. V současné době pracuji jako obyčejná kancelářská pracovnice a musela jsem čelit mnoha obtížím, abych se dostala do této situace. Všechny tyto obtíže byly domácí a složité vztahy v naší rodině mě velmi ovlivnily. Můj vztah s matkou nebyl od dětství dobrý a často jsme se střetávali. Jedním z důvodů je to, že její osobnost je příliš přísná. Navíc náš křehký vztah ovlivnila i skutečnost, že se podobám svému otci Nadhanovi. Můj otec nebyl muž, který by se uchyloval k násilí, ani nebyl nevěrný, ve skutečnosti byl velmi čestný člověk a bylo pro mě s podivem. Proč si vůbec mou matku vzal, hlavním důvodem, proč matka neměla mého otce ráda, byl jeho nízký příjem. Navíc, zatímco můj otec vedl stabilní život kancelářského pracovníka, vždycky choval sny o tom, že se stane kresvířem, čímž moje matka opovrhovala. Během svého dětství jsem však žil bez větších problémů. To vše díky přítomnosti mého otce, která také způsobila, že se matka chovala chladně, navzdory naší chudobě si otec vždy zachoval laskavost a neustále mě povzbuzoval vždy vyjadřoval obavy o můj špatný vztah s matkou a podporoval mě zezadu zadu, navzdory tomu, co říká tvoje matka, já naše sny určitě uskutečním, tvrdil vždycky. Je pravda, že jsme žili v chudobě, ale já jsem svého otce velmi milovala, na pozadí toho jsem jako dítě pocitoval problémy s matkou, ale nějak jsem náš vztah udržoval. Náš vztah se však rapidně zhoršil, když jsem nastoupil na univerzitu. Nakonec se matka rozhodla s otcem rozvést, v pozadí toho byl barman z nočního klubu, kam matka chodila, aby zapomněla na neschody s otcem. Tento muž, o 14 let mladší než ona, je nyní mým nevlastním otcem, nevlastním otcem ho nazývám z pohodlnosti, ale jeho osobnost měla k osobě skutečného otce daleko. Říkal mi, hej, a vychloubal se přede mnou svým blízkým vztahem s matkou, což mě jen udivovalo. Po ukončení studia na univerzitě jsem měl problém najít si práci, a tak jsem dál žil doma s matkou a nevlastním otcem. Pak ale došlo k události. Moje matka otěhotněla, netřeba dodávat, že otcem dítěte byl můj problematický nevlastní otec. V této situaci jsem získala sestru o 24 let mladší než já. Jmenovala se Erika. A byla tak rostomilá, že by si někdo mohl myslet, že se podobá mému nevlastnímu otci. Není dobré to říkat, ale nezdálo se, že by se narodila z mé obyčejně vypadající matky. Můj nevlastní otec také nebyl nijak zvlášť charismatický barman. Nejsem ani krásná, ani ošklivá. Ale protože se podobám svému otci, kterého matka nemá ráda, začala mě a mou sestru rychle srovnávat. Erika bude na rozdíl od své sestry krásná, prohlásila moje matka. Protože šlo o pozdní porod ve 44 letech, matčina dotace na ni byla mimořádná. Na druhou stranu se zvýšila její averze vůči mě, Naomi, ty jsi starší sestra, tak vyměň Erice pleny, Začala mi rozkazovat moje nezaměstnaná matka, posedlá korejskými dramaty. Život potom byl jako peklo, Erika byla překvapivě velmi chytrá a nastoupila do soukromé školky na jevišti. V té době jsem měla práci, ale vydělávala jsem málo, a bez muže, který by mě živil jako moje matka, jsem skončila doma, s rodinou jsem téměř nemluvila fakticky jsem žila odděleným životem v jednom domě, pak došlo k zásadní události. Byl to nezapomenutelný okamžik z doby před osmi lety, kdy mi bylo třicet, během rodinného výletu do zábavního parku. Byla to však rodina jen podle jména, můj nevlastní otec, který byl velmi bohatý, nás vezl ve svém Porsche a my jsme si v autě povídali, Eriko, u přijímacích zkoušek na prestižní základní školu si dopadla dobře. Gratuluji ti k přijetí. Nemůžu uvěřit, že je to moje dítě. V budoucnu se z ní stane elitní vůdkyně a bude se o nás dobře starat. Ano, udělám všechno proto, abych splnila očekávání vás obou, mami, tati. Erika byla výjimečně šikovná a dokonale splňovala očekávání svých rodičů. Chytrost, kterou projevovala, byla ohromující, protože se neschodovala s vlastnostmi jejich skutečných rodičů, těším se na tvou budoucnost. Eriko Na rozdíl od tvé sestry se ze mě nestane Naomi. V tu chvíli se autem rozlehl smích mé matky a nevlastního otce a mě zamrazilo, Eričina protivnost byla plivnutím na mou matku. Den v zábavním parku pokračoval v útrapách, na horské dráze jeli nejdřív ostatní tři, kteří mě pak nechali jet samotnou a škádlili mě, zatímco jsem se bála. Vždyť přece nespadneš. Ale život tě přece dostal na dno, ne. Jak trapné mít takovou sestru, ve strašidelném domě šli napřed ti tři, kteří mě pak zase nechali vstoupit samotnou a u východu se mi smáli zatímco já se taky bála. Žádný skutečný duch tu není. Upřímně řečeno, vypadá jako duch, je trapné mít takovou sestru. Už jen tohle chování mi stačilo, abych s nimi zpřetrhala vazby, rozhodující okamžik však nastal při zpáteční cestě v autě. Potřebuju si odskočit. Ehm, domů to je už jen 30 minut. Počkejte, proč nezastavíš hned a nenecháš ji to udělat v nedalekém křoví? Stydím se, že mám takovou sestru, která tohle dělá. V tu chvíli můj vztek dosáhl vrcholu a odčím najednou dupl na brzdu. Co se to děje? Promiň, viděla jsem plišovou hračku a spletla si ji se zvířetem. Myslel jsem, že zvíře přejedu. Cože? Něco tu smrdí, v tu chvíli jsem pod náporem náhlého zlomu trochu vydechl. Co děláš ve svém věku? Moje Porsche je teď špinavé. Fuj, na omi se počůrala, jako člověk jsem byl připraven uznat svou chybu. Ale Erika je moje jediná dcera. Žádné jiné dcery nemám, vždycky jsem si to myslela. Ale ty mi připadáš méně jako nevlastní dcera nebo éryčina sestra a více jako moje sestra. Nebo možná dokonce éryčina teta. Je to smradlavé. Strašně to smrdí. Všichni jsou beznadějní. Dosáhla jsem svého limitu. Nenávidím tenhle domov, tak proč neodejdeš? Bude to osvěžující. Už nechci vidět tvář, která mi připomíná mého bývalého manžela. Opravdu. To je opravdu směšné, že utíkáš. Od teď jsem jedináček. Jsem opravdu šťastná. To si všichni myslí. Tak to pak s radostí odejdu. A tak mi konečně praskla trpělivost, a bez ohledu na to, jak ošuntělý může být. Jsem opustila luxusní byt ve kterém jsem bydlela a nastěhovala se do tohoto schátralého bytu, nicméně i když mě tento byt osvobozuje od té rodiny, je velmi starý. Původně jsem měl doma ušetřit víc peněz a přestěhovat se do lepšího. Od přestěhování do tohoto bytu prožívám pochmurné dny, jednoho dne jsem však dostal dopis od někoho, o kom jsem dlouho neslyšel. Byl od mého otce, se kterým jsem na mnoho let ztratil kontakt, v dopise se omlouval za ztrátu kontaktu a zmiňoval, že ačkoliv je život těžký, daří se mu dobře. Táta, nebyl jsem to jen já, kdo se trápil. Byl jsi jediný slušný v rodině. Chci tě vidět, byl to on, kdo se o tebe řádně staral. Ano, to je pravda, mimochodem, ještě jsem se o tom nezmínila ale mám snoubence Meta. Seznámili jsme se na mezioborové networkingové akci a teď spolu žijeme v bytě. Met sice stabilně pracuje jako zaměstnanec firmy a plní si své sny, ale ani jednou se nemračil, když slyšel o mých minulých problémech a vždy mě podporoval. Samotný byt je jednoduchý, ale on není nespokojený a dokonce se do něj ochotně nastěhoval, aby mohl bydlet se mnou. Proč nejdeš za svým skutečným otcem? Na obálce je adresa Rád bych. Ale neřekl mi, že mě chce vidět, takže bych měla ještě chvíli počkat, opravdu. Přijde mi to trochu jako plítvání. Mám stejný pocit, ale můj otec teď možná má novou rodinu. Takže jsem se rozhodla počkat, až řekne, že se chce sejít, a co tohle. Nemusíš se s ním setkat přímo. Možná bude stačit, když ho uvidíš jen z dálky to je dobrý nápad. Neviděla jsem ho patnáct let možná vypadá mnohem starší ale poznala bych ho, kdyby to byl můj rodič ale to, jak moc jste se změnili by pro něj mohlo být čerstvé překvapení. Takže by to mohlo být právě teď to pravé rozhodu jsem se tedy, že o víkendu zkontroluji otcův stav. Nemůžu zrovna číhat před jeho domem a tak jsem se rozhodl, že ho budu sledovat z nedalekého bystra. Díky moderním technologiím jsem si mohl předem ověřit pomocí Google Maps. Že se před otcovým bytem nachází bystro. Je to opravdu příhodná doba, tátu v byt se od toho, kde bydlím já, příliš neliší. Jeho cílem bylo stát se kreslířem, ale zřejmě se mu to nepodařilo, stát se kreslířem není snadné. To je pravda, ale je těžké mít pocit, že všechno jeho úsilí bylo marné. Nedokážu pochopit, proč tak skvělý člověk, jako je můj otec, není odměněn, zatímco někdo jako Erika kráčí po cestě úspěchu. Hej, to je on. Vypadá jako na té fotce, kterou si mi nedávno ukazoval, ano, to je táta. Už je to opravdu dlouho. Jeho současné já však nevypadalo úspěšně. Zdálo se, že je zalezví doma, neustále kreslí karikatury a čelí opakovaným neúspěchům, vlasy měl rozcuchané, oblečení pomačkané a působil poněkud rozrušeně. Ach, vypadá opravdu sklesle. Těžko se to říká, ale vypadá trochu tvrdě. Taky mám sny, takže chápu, jak se cítí, ano, Vzpomínala jsem na něj jako na někoho, kdo navzdory tomu, že nebyl finančně ani domácím požehnáním, býval zářivější, ale musel se hodně snažit. Vítejte, dnešní pití je za poloviční cenu. Ach, promiňte, servírko. HM, šokovaná pohledem na svého otce, jsem se rozhodla odejít z restaurace, aniž bych si cokoliv objednala. Kdybych věděl, že se to stane, nešel bych se podívat jak na tom otec je, opravdu jsem se s ním chtěla setkat. Pokud vypadá dobře, proč mu náhodou nepošleš dopis a nezjistíš, jak zareaguje? Ten dopis byl opravdu stručný a zdá se, že nemá žádnou volnost. Z jeho vzhledu se nezdá, že by měl novou rodinu, a cítí se osamělý. Chudák táta. Hluboce jsem to prožívala, když jsem se vrátila domů a zkontrolovala poštovní schránku, to, co mě čekalo, bylo něco ještě více šokujícího než lítost nad otcem. Há! Je tu dopis od mámy. Cože? Od mámy, kvůli které si vždycky trpěl. Není to poprvé od doby, co jsme spolu začali žít, v skutku. Od té doby, co jsem odešla z domova, jsem se s matkou osm let nestýkala. Proč bys mě teď chtěla kontaktovat? Co se děje? Co se tam píše? V obdrženém dopise bylo napsáno něco neuvěřitelného. Překvapivě mě matka, která se mi léta vyhýbala, žádala o návštěvu a setkání. Cože? Co si teď myslí? Proč chce přijít ke mně domů? Možná to má nějaký důvod. Možná lituje své dřívější přísnosti. Ona. Nemožné. Vzpomínáš si? Říkal jsem ti o té nehodě v autě a o tom, jak mě vyhodila. Nemůžu uvěřit, že se takový člověk změnil, to nechává spoustu otázek nezodpovězených. Proč by se někdo, kdo mnou léta pohrdal a ignoroval mě, najednou změnil, vždycky byla pišná a zlá, takže zatím možná něco je. Možná je vážně nemocná a nezbývá jí moc času. Opravdu. Jestli je to pravda, je to smutné, i když minulost byla bolestná, pokud je nemocná, možná by stálo za to s ní soucítit, nicméně by mě zajímalo, jak našla naši adresu. Svou adresu jsem samozřejmě neřekl ani nevlastnímu otci, ani Erice. Hele, odkud zná naši adresu? Je to trochu děsivé. Že by to bylo přes nějakého detektiva, ne, mohlo by to být jednodušší, třeba z rodinného registru. Rodiče ho mohou snadno získat a obsahuje i informace o adrese. I když si myslím, že by něco takového mohla udělat, mám pocit, že ve světě jsou k dispozici různé prostředky, takže je pravda, že tvoje máma chce přijít k nám domů. Vlastně říká, že chce přijít příští týden. Páni. Spěchá? Určitě. To není normální. Vždycky byla divná, ale tentokrát to vypadá, že má zvláštní důvod, možná je zatím nemoc nebo nějaká vážná okolnost. I když je to rodič, kterého nemám ráda, je těžké ji odmítnout. Neochotně jsem tedy mámě řekla, že mi nebude vadit, když se s ní sejdu. Moc se mi do toho nechce, ale, Met, budeš tam se mnou. Musím tě představit, samozřejmě jsem přemýšlela o tom, že ji přivítám, až budeš připravená. A pak přišel ten den. Den, kdy jsem se poprvé po osmi letech setkal se svou matkou, v den její návštěvy jsem byla tak nervózní, že jsem noc předtím nemohla spát bylo to poprvé, co jsem se takhle cítila. Určitě přijde oblečená křiklavě jako dřív a nejspíš řekne něco jako, aha, ty jsi žila v takovém prostém bytě. V žádném případě. To nezní jako něco. Co by řekla matka? Nikdy si ji nepotkala, že ne. To je prostě její povaha, upřímně řečeno, doufám, že rychle odejde, ale popravdě řečeno, v první řadě nechci, aby přišla. Je to složitý pocit, v tu chvíli se najednou ozval zvonek u dveří. Hnán úzkostí jsem přistoupil ke dveřím a kukátkem se podíval ven. Mami, co to děláš? Otevři jí dveře. Přišla až sem, přede mnou nestála ta okázalá milující matka, kterou jsem znala, ale někdo, kdo vypadal úplně jinak, značně pohublý a oblečený v obyčejném oblečení. Co se to pro boha stalo? Mohlo jít o vážnou nemoc, hřebík na hlavičku, už je to dlouho. Opravdu jsem tě chtěla vidět. Mami, co se stalo? Zhubla si a co je s tím oblečením? Jsi nemocná? Byla jsem zmatená, ale v příštím okamžiku se odehrála neuvěřitelná scéna, matka se přede mnou překvapivě omluvila. Hřebík na hlavičku, mýlila jsem se. Chci, abys mi odpustila, co jsem ti v minulosti udělala. Co, co děláš u vchodu? Stejně zvedni hlavu. Pojď nejdřív dovnitř v této trapné situaci, po té, co jsem Meta představil mámě. Sedala do družného hovoru a postupně začala odhalovat své skutečné pocity. Vlastně jsem měla v poslední době s tvým nevlastním otcem spoustu problémů. Co se stalo, zdá se, že spolu vycházíte tak dobře. Upřímně mě ten nečekaný zvrat událostí překvapil. Vždycky byli spolu a já kvůli nim trpěla. Co se stalo? Já opravdu nevím jak začít. Zdá se, že si ani nedokážu uspořádat myšlenky, prosím, jen mi řekni, co se stalo. Zkus to říct stručně. Matko, nespěchej. Není kam spěchat. Mluv klidně, podle matky byl zapleten do podvodu a nakonec byl zatčen. Byl to skutečně trochu problematický člověk, ale nemyslela jsem si, že by byl do takových věcí zapletený. Tak co se s ním děje teď? Je venku na kauci, to muselo být těžké. Oslovoval mou matku v nočních klubech a prodával jí sásky na jistotu na hazardní hry a akcie. Nebyl to zrovna okouzlující barman. Ale vždycky mě zajímalo. Proč má tolik peněz, takže matka byla opravdu vystresovaná a vůbec nevypadala jako dřív, naštěstí to nevypadá na nemoc, Což je především úleva. Nemůžu tomu uvěřit. Myslela jsem si, že je to trochu divné, ale ne v takové míře. Opravdu jsem se mýlila. Spoluprací s takovým člověkem jsem ti způsobila tolik bolesti, no, teď už je to všechno minulost. Je zvláštní, že to říkám zrovna já, v tu chvíli jsem už byl šokován, ale to pravé překvapení mělo teprve přijít. H.M., jak se daří Erice? Je to dcera otce, který byl zatčen za podvod, a chodila na prestižní základní školu, ne, stížila se jí cesta na univerzitu. Vážně? Kvůli tomu příšernému otci musela přerušit studium. Teď studuje na státní škole s obyčejnými dětmi. Opravdu nešťastné, obyčejnými dětmi. Přestože je to problémová sestra, Nemůžu si pomoct, ale soucítím s její situací. Kvůli otcovu podvodu musela opustit školu, na kterou se tak tvrdě snažila dostat, a ještě něco vám musím o Erice říct. Trochu se bojím, až to uslyším vlastně to není skutečná dcera toho barmana, který spáchal ten podvod. Vážně? Co to znamená, podle všeho se v době, kdy moje matka často navštěvovala noční kluby, zamilovala do svého současného manžela, ale měla vztahy i s jinými barmany. Je neuvěřitelné, že někteří z barmanů pracují přes den jako výzkumní pracovníci na univerzitách a v noci si přivydělávají v nočních klubech. Z jednoho z nich se vyklubal Eričin skutečný otec. Erika je na rozdíl od své matky a otce velmi inteligentní a mazaná. Takže jsem cítila, že něco není v pořádku. Ale tak překvapivou pravdu jsem si nikdy nepředstavovala. Vzhledem k tomu, že výzkumník je také hezký, vysvětluje to, proč se o Erice říká, že je rostomilá, ví o této skutečnosti. Samozřejmě. Když jsem se kvůli tomu podvodu rozčílil, kontroval tím, že musím taky něco skrývat. Páni, to je opravdu velký problém, nakonec si všiml, že se mu Erika nepodobá, a najal si detektiva. Pravdu zjistil těsně předtím, než ho zatkli. Je to k smíchu. Opravdu je to k smíchu. Je to neuvěřitelné, nevlastní otec zatčený za podvod, matka, která měla poměr s několika muži, a přitom předstírala, že otcem její dcery je někdo jiný. To není nic menšího než osud naší rodiny. V tu chvíli jsem si však vzpomněl na něco důležitého, tak proč si sem dnes přišel. Aha, to je ten problém. Já jsem vždycky zapomnětlivý. Už jsem se zmínil, že byl propuštěn na kauci, že? Ano, to jsem slyšel, no, ta kauce byla mnohem vyšší, než se očekávalo, a my jsme skončili ve finanční tísni. Tak jsem si přišla půjčit peníze od tebe na omi. Ta náhlá žádost mě okamžitě ohromila. Byla jsem hloupá, že jsem se bála, že je nemocná. Ano, ona byla vždycky přesně takový člověk. Důvodem, proč přestala být módní a nemohla si dovolit luxusní jídlo, bylo to, že ji finančně tlačili manželovi podvodné aktivity. Ačkoliv nerada pracuje, zdá se, že se s ním nehodlá rozvést. Tomu se mi opravdu nechce věřit, počkejte chvíli. Poté, co mě nechal trpět a vyhodil mě z domu, teď přijde s žádostí o peníze. Jak to vůbec můžeš říct? Ale omluvila jsem se, ne. Jsme přece rodina a teď bychom se měli navzájem podporovat. Rodina, kdy se s ke mně chovala jako matka. Uklidni se. Tak kolik vyděláváš? Ukaž mi svůj bankovní účet ačkoliv mě matka už předtím vyhodila. Můj hněv vybuchl a tentokrát jsem to byla já, kdo ji vyhodil z domu, med se pokusil o zprostředkování. Ale já ji vystrčila ze dveří i s jejími věcmi, aniž bych ho zahřála. Podporovaná svým hněvem si ani nepamatuji, co jsem dělala potom, týden po tom nočním můrovém dni, když jsem kontrolovala poštovní schránku, přišel další dopis od mého otce. Rozrušená jsem se rozhodla dopis otevřít za přítomnosti Meta. Co je to? Co se děje? Objeví se najednou tvůj táta, stejně jako tvoje máma. Ne, tak to není. Je to neuvěřitelné, ale mému otci se splnil sen stát se kreslířem a konečně debutoval, jeho práce navíc měla dobrý ohlas, což vedlo ke smlouvám na adaptace kreslených i hraných filmů. Tati, gratuluji ti! Nemůžu uvěřit, že se dějí tak úžasné věci. Je to opravdu úžasné, jeho dlouholeté úsilí konečně přineslo ovoce a je úžasné vidět výsledky. Chtěl jsem tátovi vyjádřit vděčnost a blahopřání přímo, a tak jsem mu na dopis okamžitě odpověděl a vyjádřil přání se s ním setkat. Brzy na to jsem obdržel odpověď. V níž souhlasil se setkáním, sejdeme se příští týden. Moc se na tebe těším, tati. Mám toho tolik, o čem si chci promluvit. Bude to setkání po patnácti letech. Jestli to nevadí, můžu jít taky. Samozřejmě. Bude mít velkou radost, že přijedeš, když nadešel slíbený týden. Vydali jsme se do bytu kde můj otec bydlel, když jsem natáhl ruku, abych zazvonil na zvonek v pokoji bytu, Zevnit se nečekaně ozvaly hlasy dětí a ženy. Byla jsem z té situace trochu zmatená, Naomi, už je to opravdu dlouho. Pěkně si vyrostla. A tohle musí být tvoje snoubenka, Met. Vybrala si skvělého mladého muže, tati, už je to dlouho. Ale co to je za hlasy, které se ozývají zevnitř? Omlouvám se, že jsem nemluvil o tom, co se stalo. Vlastně jsem se znovu oženil. Tak nějak jsem cítil, že by to tak mohlo být, odtud jsme se přesunuli do nedalekého Bystra, které jsme navštívili už dříve, a tentokrát jsme nespěchali s jídlem a neuspěchaně si povídali. Znovu se setkat s otcem po tak dlouhé době mi připadalo jako vrátit čas a zahřát náš rozhovor nostalgií. Tati, gratuluji ti k tvému debutu jako kreslíře a dokonce k zajištění kreslených a filmových adaptací. To je fantastický úspěch, ano, to mě zachránilo. Byl jsem připraven to vzdát, kdyby to tentokrát nevyšlo. Vlastně jsem kvůli této výzvě dal výpověď v práci. Co byste dělal, kdyby se to nepodařilo? Souhlasila s tím vaše manželka, no, nakonec to dopadlo dobře. Ale bylo období, kdy to doma vyvolávalo určité napětí, důvodem, proč se nechtěl sejít dřív, byla nejistota ohledně jeho kariéry kreslíře a on čekal, až se bude cítit jistější doba, kdy jsem proskoumával dům, kdy se zdál zlomený, byla vlastně doba kdy jeho žena odešla s dětmi, když však byl jeho debut potvrzen a očekávalo se výrazné zvýšení honorářů, rozhodl se přestěhovat do lepšího bytu. Rodina mu odpustila a hned se k němu do nového bytu vrátila, po překonání mnoha výzev to vypadá, že konečně mohu svým dětem zajistit dobrý život. Dříve jsem byl nedostatečný otec, ale možná to vykoupí mé předchozí selhání. Nejde o to, jestli tě někdo uzná, nebo ne, tati, měl jsem tě rád, tvoje strádání bylo kvůli mámě. Aha, k tomuhle. Podrobně jsem mu popsal matčinu ohromující minulost. Dokonce i otec, který by ji měl plně chápat, byl šokován a nevěřícně se na mě díval. Myslím si však, že můj náhled nebyl úplně mylný. Co tím myslíš, vždycky jsem přemýšlela proč si mou matku vzal, ale teď se mi důvod vyjasnil. Když se otec poprvé setkal s mou matkou, rozpoznal problémy s její osobností a uvažoval o tom, že je využije jako materiál pro svůj komiks, když jsem viděla, jak je otec zapálený. Neudělalo to na mě jiný dojem než dojem, met, i když jsem nedokonalý tchán, doufám, že nás budeš i nadále podporovat, ne, nebojte se a děkuji vám. Jsem moc rád, že se ti konečně splnil tvůj sen. Upřímně vám přeji, abyste byli v budoucnu ještě úspěšnější, ačkoliv jsem prožíval poklidné dny, když jsem se vrátil do bytu, odehrál se přede mnou překvapivý výjev. Neuvěřitelné, moje matka, kterou jsem kdysi vyhodil, se znovu šokujícím způsobem objevila a byl tam i její problematický manžel a s ním dívka, která vypadala asi na středoškolský věk. Je to snad dospělá Erika, proč si zase tady? Jaký postoj projevuješ ke své matce? Opravdu, jsi stejně nepříjemná jako vždycky, Naomi, ty jsi vážně protivná. Všichni se uklidněte. Tohle je veřejný prostor, Uklidněte se a pojďte dovnitř. Mluvilo se o podezření z podvodu, které se týkalo mé matky a jejího manžela, a zdá se, že se to týká i mé matky. Je to opravdu těžké. Nikdy by mě nenapadlo, že poté, co byl zatčen táta, může být zatčena i máma, zatím se nic nepotvrdilo. Jsou to jen špatné zvěsti. Nejsem do toho zapletená a vypadá to, že nějaké drobné akce v nočním klubu vedly k velkému nedorozumění, to je pravda. Byla to jen chvilková chyba mého úsudku. Zdá se, že mou matku v současné době vyslýchá státní zastupitelství, prosím, už dost. Doufám, že to neovlivní mou svatbu. Samozřejmě, že nejsou pozváni. Tak proč jste sem vlastně přišel? Nemám žádné peníze si moje biologické dítě, že? Je přirozené, že mi trochu pomůžeš, když si hodlám najmout právníka, přesně tak, si moje snacha. A ty si moje skutečná sestra. To je neuvěřitelné. Zdá se, že jejich pravým motivem jsou jen peníze. Budoucnost těch lidí mě už nezajímá, možná je to ode mě příliš tvrdé, ale nemyslíte si, že toho všichni od Naomi požadujete příliš mnoho, cože? Nezáleží na tom, co říkáte vy a lidé zvenčí. Jsi jen obyčejný zaměstnanec. Proč si myslíte, že máte právo něco říkat? Takoví ubožáci, jako jste vy, jsou strašně otravní, v tu chvíli jsem byl dost rozčilený, ale najednou se situace dramaticky změnila. Promiňte, že to říkám, ale stejně jako Najomin skutečný otec mám velké ambice, i když se blížím ke čtyřicítce. Mým snem je složit advokátní zkoušky a stát se státním zástupcem, to je v skutku vznešený cíl. Doufám, že ho dosáhnete. Ale pochybuji, že se to podaří, právě když jsem se na ně chystala vychrstnout sklenici vody, kterou jsem držela v ruce, met mě rychle chytil za ruku, aby mě zastavil. Vlastně toužím být prokurátorkou, protože můj otec pracuje jako prokurátor v kanceláři státního zástupce. Jejich posměšný postoj se okamžitě změnil, když to uslyšeli, mě tento významný posun neunikl. Je to pravda, prosím tě, Met, zeptej se svého otce. Můj táta není špatný člověk a máma není zapletená do žádného podvodu. Jsi můj švagr, že? Prosím, vyslechni mé přání. Tiše, ale rozhodně jsem se rozhodl, že je ze svého bytu vyhodím. O několik dní později jsem se spolu s otcem. Jeho novou ženou a jejich dětmi účastnil speciálního večírku, pořádaného jedním nakladatelstvím na oslavu vydání otcovi nové knihy. Jak se potom všem daří tvé matce? Přerušili jsme styky takže na té rodině mi už nezáleží. To je těžký postoj. Ale nejsem v pozici, kdybych o tobě mohl říct něco negativního. Na Omy, otcův spisovatelský debut byl vlastně založen na komiksu o mé matce. V příběhu vystupuje žena v domácnosti s přehnanou osobností, která se chová podivně, což způsobuje, že se jí všichni v okolí vyhýbají tento jedinečný námět, zaujal nakladatelského redaktora. Vlastně mě po dlouhé době kontaktovala s tím, že musí být předlohou pro toto dílo a požadovala, abych jí za to zaplatil. Vůbec se nezměnila. To je překvapivé. Takový přístup by mě také zaskočil, přerušení vazeb bylo nakonec asi správné rozhodnutí podle informací, které jsem získal později. Byl můj nevlastní otec stíhán a nakonec dostal doživotní trest. Moje matka mezi tím začala pracovat jako hosteska v baru zavedeném nočním klubem, kde pracoval její manžel, což znamenalo její první oficiální zaměstnání. Erika pokračuje ve studiu s místní komunitou a těší se na den, kdy se její úsilí vyplatí. Mezitím jsme si s matem vybudovali hluboké pouto znovu. Rodinou mého otce a nakonec jsme společně bydleli v luxusním bytě, který vlastní. Nyní netrpělivě očekáváme den, kdy se Matovi splní jeho sny.